Ahoj, chtěl bych vám představit v krátkosti tenhle maxi skútr Peugeot Satelles RS 125. Jedná se o veliký pohodlný skútr o výkonu 11 kW, takže lze řídit se skupinou B. Je to nejsilnější možný skútr v téhle kategorii do 125 kubických centimetrů. Jak jsem říkal, má to 11 kW. Já ho mám ve výbavě RS, takže zatmavené přední plexy, červené tmeny brzd, ABSO, designově opravdu velice, velice povedené. Jinak tenhle skútr má vlastně i kufr na dálkáč, takže zmáčknete, kufr se vám otevře. Kufr velice prostorný, v klidu tam dáte dvě helmy a ještě další věci, takže kufr opravdu velice prostorný. Sedadlo Alcantara, kůže. Sedadlo, vidíte, to je prostě jako křeslo, pohodlné na delší cesty. 300-400 km na zátah vůbec není problém. Nebolí vás toho zadek. Je tady spousta odkladacích přihrádek. Jo, tady můžete si dát klidně mobil. Tady další zamykatelná přihrádka, kde je i zásuvka na 12 V vevnitř. Takže můžete nabíjet mobil, navigace a tak dále. Já jsem si tam přidal ještě deflektor. Opravdu to dost pomůže proti tomu větru. Nefučí vám to přímo do obličeje. Tady ještě háček na tašku, můžete tam pověsit nákup a tak dále. Stupačky pro spolujezdce. Spolujezdec taky sedí velice pohodlně. Nálepka skuter klubu samozřejmě nesmí chybět. Aktuálně tam mám daný variátor Malosi Multivar 2000, takže ten výkon, hlavně akcelerace a maximálka, se docela zlepšila. Maximálka kolem 120 km hodině, což si myslím, že je dostačující na naše cesty. Aktuálně mám najeto nějakých 24 tisíc. Bez problému, olej, filtr, žádná větší údržba, akorát jsem měnil ten variátor, protože jsem chtěl trošku to oživit. Jinak tady klasika. Klaxon, blinkry, dálkové světla, výstražné, starter. Jak říkám, pokud chcete opravdu výkonný velký skútr i na delší cesty, rozhodně bych se toho nebál. Myslím si, že v téhle cenové relaci okolo 40 tisíc se tyhle stroje dají v dobrém stavu pořídit. Myslím si, že to rozhodně dobrá koupě a určitě vám bude sloužit. Co se týče toho servisu, spousta dílů jde koupit v Polsku na Allegru a podobně, takže žádná hrůza. Myslím si, že úplně bez problému na to seženete cokoliv. Nezrujnuje vás to. Takže ve zkratce toto bude asi vše a všem šťastnou cestu a hlavně kolama dolů. Mějte se.